Takže Jarda Šturma po vítězství se z Braslaví 4-1. Jaroušku, dneska jsme stvrdili udržení v soutěži, vyhráli jsme přesvědčivým rozdílem. Krátké hodnocení? No tak přesvědčivým rozdílem jsme sice vyhráli, ale utkání se nevyvíjelo pro nás dobře. Ten poslední krok jsme věděli podle výsledků, že jestliže chceme najisto zachránit, takže musíme vyhrát. Bohužel nám trošku nevyšel začátek zápasu, ale naštěstí jsme se brzo vrátili do zápasu gólem a myslím si, že jsme měli potom zápas v druhé půli už téměř pod kontrolou. Takže jsme dopluli tam, kam jsme chtěli, záchrana, a ono z té záchrany možná ve finále bude moc pěkný umístění. Co na to říkáš? No tak podle podzimní tabulky musíme být spokojení se záchranou, ale samozřejmě jsem zklamaný, protože my jsme ten přebor chtěli původně vyhrát, takže jsme nesplnili naši misi. No. Čím to, že Kopaně na Jaře takhle vlastně se změnila a dokázala ze spodku tabulky vyplout takhle nahoru? Tak myslím si, že přes zimu přišli někteří hráči noví, kteří to vhodně doplnili, a na jaře si to v prvních třeba třech zápasech trošku sedalo, ke konci si to sedlo a je z toho myslím hezká série šesti vítězství v řadě, takže to je hlavní důvod, že jsme prostě přes zimu hodně doplnili a i vhodný typy, a ty ostatní kluci vedle těch zkušenějších hráčů vyrostli a i svým výkonem a myslím si, že jim to prospělo, že se i něco naučili. Máš to konečně dobrý pocit, že dneska už nemusíme si říkat, že za týden ještě musíme něco, a že konečně prostě si můžeme říct, sakra dobrá práce ještě zápasů v řadě vítězství, a teďka už to je v pohodě? Tak a myslím, že bychom byli špatní trenéři se Salimem, kdybychom se, já nevím, prostě uspokojili a zůstali stát. Ne, každý zápas chceme vyhrát a o to víc, prostě hrajeme s prvním, hrajeme v Královicích a hrajeme o umístění, takže já v tom nevidím nějaké vypouštění nebo něco jiného. Každopádně radost máš asi obrovskou. No tak potom podzimu mám určitě radost i s hrou, i když dneska to bylo třeba v prvním poločase dost kostrbatý, ale jak jsem říkal, ten poslední krok bývá nejtěžší. Já to děkujem a moc gratulujem. Díky, taky.